Dobrý večer, dámy a pánové, milí diváci, je to tady. Připraveno je páteční losování Sportky. Milionové léto jde pomalu do finále. Stále ale máte možnost se zapojit. Garantovanou prémii totiž rozdáváme každý pátek až do 9. srpna. Stačí mít vsazen plný tiket a samozřejmě štěstí na své straně. Ve středu se slavilo v Libereckém kraji. Sázející z okresu Semily trefil 5 čísel plus 1 dodatkové a vyhrál rovný milion. A dnes mám pro vás mnohem víc. Super jackpotu je těchto 23 milionů korun. Pojďme na první tah. Zmíněný výherce ze středy vyhrál díky vlastním číslům. A přeji, ať dnes vylosujeme ta vaše. 32. 3. Další číslo prvního tahu je 17. 25. 18. 39 a dodatkovým číslem je 15. Nic nám nebrání pustit se do druhého tahu. Je 26. července. Ve studiu je jako vždy notář a dohlíží na průběh losování. A ve druhém tahu začneme tentokrát číslem 37. 45. 11. 27. 7. Další výherní číslo je 1 a tím dodatkovým je 43. A do třetice vylosujeme šestičíslý šance. 3. I to z vás může udělat milionáře. A pro dnešek je to 069 930. Určitě si zkontrolujte své sázenky, jestli jste nevyhráli naší milionovou prémii. A teď už jdeme na naši tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu částka nejvyšší je přes 300 tisíc korun. Ve druhém tahu někdo vyhrává přes 600 tisíc. Blahopřeji výhercům a už zbývá pohled na super jackpot. Příště s námi hrajete o 27 milionů korun.